Zdravíčko, dámy a pánové, mé jméno je Frajer a já vás vítám u dalšího videa. Jak už si jistě vzpomínáte, tak jsem dělal reakci na Rousty Franklin, což je vlastně takový ten populární meme, který vznikl asi přednedávnem a má celkem dobré views. No a pokud si dobře vzpomínáte, tak v tom videu jsem zmiňoval, že jenom otázkou času, až tam budu já. A řeknu vám, plnilo se to, si 14 dní zpátky plus minus jsem objevil video, kde jsem samozřejmě já. Takže lidi, jdeme se podívat, jak já roustnu Franklina. Takže pohodlně se usaďte a začínáme. Mé jméno je Frajer. Takže let's go. Hello, shorty. What are you doing? Man, fuck you. I see you at work. Oh, nigga, don't hate me because I'm beautiful, nigga. Maybe you got rid of that old yee ass haircut you got. You get some bitches on your dick. Oh, better yet, maybe Tanisha will call your dog ass. Nandej mu to. Fucking with that brain surgeon, the lawyer she fucking with. What's up? Nice. Pěkně, jako co k tomu říct, prostě, když už ho rekla i černá díra, everyone, tak toto prostě jako, to je super a já si myslím, že tohle se tvůrcům hodně dobře povedlo, takže jako, good job guys, good job. Pokud se vám tohle video líbilo, určitě nezapomeňte dát like, případně odběr, pokud se zde nový, no a nějaký hezký komentík, co bychom mohli natočit příště. Každopádně ještě jednou děkuji moc za vaši podporu, lidi, jste neskutečně skvělí a těším se na vás v dalším videjku. Takže jo lidi, mějte se a ve zdraví, čus.